Folklor v Bulharech se formoval během posledního půlstoletí. Obec byla totiž původně osídlená Němci a místní obyvatelé zde lidové tradice stále utvářejí. Od roku 2003 tu funguje ženský pěvecký sbor, který od té doby plnohodnotně reprezentuje obec. Naposledy například na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strážnici. Své umění předvedl také první červencový pátek na domácí půdě, a to společně s dalšími ženskými sbory nejen z Jižní Moravy, ale také ze Slovenska. Ženy chtěly taky zpívat a hledali k tomu příležitost, kde se vlastně setkávat, a určitě ta inspirace byla i u jiných souborů, které už vznikly dříve a které už něco podobného vlastně pořádali. Takže ty ženy, jak vznikly a dali se tak nějak dohromady, začaly zpívat ty podlužácké písničky, tak když jezdili, tak viděli a vzali si ten vzor a vlastně to před těmi 14 lety tady udělali poprvé, právě proto, aby se měli kde setkávat a kde si mohli zaspívat. Letos se nám podařilo to, že jsme se dostali na nejprestižnější náš mezinárodní folklorní festival do Strážnice, do pořadu Písně pro nevěstu, kde naše nevěsta Jasmína Láníková, solistka velká, prostě si odehrála tu svoji roli, ženy. Udělali jsme prostě takové pásmo krásné. Je to důležité, protože že tato obec je vlastně původně německá a lidi tady ten folklor teprve tvoří a my jsme ho už utvořili v takovém, v našem sboru, že už nás berou prostě na ty nejprestižnější folklorní akce v republice. Celkem se kromě domácích zúčastnilo 7 souborů nejen z Čech, ale také ze Slovenska. A ačkoliv se jednalo o setkání ženských sborů, vystoupil zde také jeden mužský. Jak jste sama řekla, jsou tu i mužáci z Ladné. To bývá pravidlem, že si tak na vyváženou energii zvete i mužské sbory? Ano, už se to stalo pravidlem právě proto a řadíme je schválně i v tom programu doprostřed, aby trošičku ten program obohatili, protože muži mají krásné hlasy a chceme, aby to prostě bylo takové oživené a rádi si s nima zaspíváme. Jak odlišný je folklor v Bánově od toho místního, předvedl tamní pěvecký sbor Zpěvule. Celá oblast Podluží je úplně specifická, typická tím, že já si myslím, že tady to velmi ovlivnil fakt, že celou tu oblast vlastnili Lichtenštejnové. Takže je to hodně takové dvorní, dvorské, obřadné, písně jsou pomalejší, táhlejší. My, jak jsme v Bánově už ten úplně nejjihovýchodnější cíp moravského Slovácka u slovenské hranice, tak je to samozřejmě ovlivněno stopami uherského folkloru, stopami slovenského folkloru, takže je to divočejší, ryčnější. Je to poznat na první pohled i na těch krojích. I ty vaše kroje jsou takové s odkazem na ty dvorské velké kostýmy, kdežto ty naše jsou opravdu spíš takové jaksi skromnější, ozdobené více výšivkami, méně krajkami. Když se na to člověk podívá, tak ty rozdíly vidí jasně. V blízké budoucnosti nečeká zpěvačky z Bulhar nic menšího, než nahrávání nového alba, na kterém zaznamenají krásu lidové písničky.